Žinka naložená. Takže Žinka Kanenovou nastoupil Miroslav Hakala, Daniel. A pokus to je úspěšný. Takže zpravíte se k programu tiskáme tento Rukarovi, domácí závodní. Pane nastoupí Janulí, Rado, připravíte se může Babruša, Rín. Naložená.
připravena. Vše připraveno, nastupuje Miroslav Hagala, Danžo. Takže bohužel pokus je to neúspěšný, jedný protest. Takže 180 postále ten Kutanovič, domácí záložník. Po něm pak nastoupí jiný krásný kandidát, připravovat se může Jan Baruša Zlín. Činka naložená. Takže nastupuje domácí závodník Zdeněk Rutar. Je to úspěšný, takže 190 stále výkuje v nikomu daně. Pak nás to vidět, pak vyčasí připravat se na stranu a považovat se. Naložená. Vše připraveno, nastupuje Hinek Janový, Danžo. Odložit. A pokus to byl úspěšný 2:1. Takže 240, Janu Babušovi, Zlínský stál. Pak nastoupí Jan Strouhal z Pohoření Děli a připravil se může obdělaný kolega Výbor Izen. Činka naložená. Vše připraveno. Janu Babrušovi, Zlín. A pokus radní 2:1. Takže 250 vystane Janu Strouhalovi v Pohořelici. Pak nastoupí Petr Kovalnice a připraví se Kulik Bohumín. Hotovo? Činka naložená.
Takže nezdružuji Jan Strouhal po Hodelice. Pojď, pojď Janzík, klidu. Odložit. Hop.
Okay. A pokus z toho úspěšný. Takže třetí pokusy. 185 přistáme Zdeňku Luzarovi z Píšov. Luzarovi nastoupí elektronní granžot, připravil se může Jan Kališa z Líbe. Thank you.
připravenou Janu Strouhalovou pohřebnici. A upozorňuji pátou skupinu, že vypršel čas, jak si není tvůj zátel. Připravili se Marek Suchánek a Ondřej Hakala. Pátá skupina.